Co moje jméno je Matěj.cz z kanálu Matěj Kafín. Tak, dneska si uděláme let's play na Minecraft. Mám verzi 1.8.1 a můžeme jít na to, že hraju na češtinu, hraju hráče, střih. Tak, ježiš, ty vole, drž. To si vytvoří nový svět, pojmenujeme si ho Matěj.cz YouTube. Tak, víte, možnosti světa, monstru, ne? Uvádění, ne? Vářená zastavby. Zapnout. A let's play z Minecraftu. Tu. Tak. Můžeme vytvořit nový svět a střih, protože to se bude čítat dlouho. Tak už se spavnujeme. Jsme v akáci. Tento plan nechce držet. To je na jízlo. Drž. Střih. Ty vole, ti dám, no konečně. Poušť. OK. Hora. Ty bychom se mohli zabydlet. Myslíte? OK. Ale já nechci akáciový dřevo zatím. Musíme jít najít biom. Prosím bažinu nebo ten klasický biom. Prosím. Budu hrát zatím lehkou tížnost. Prosím, je tady úplně někde blízko biom. Předem se omlouvám za lagy, Minecraft se mi bohužel laguje. Lagy. Jdi. Já tady budu bloudit vodou, ježiš. Fuck you, man. Jenom akáci, ne, prosím. Stačí jeden stromeček. Normální a jsem spokojen. Je tady. No. Je tohle akácie, ale rostou ty stromečky. Což je dobře. Akácie, jablíčko, super. Jsou na jídlo. Ne, bugina. To restartujeme. To se zase objeví. Ještě linku. 3, 2, 1. A už se objev. Když mi jde. Ježišmarja. No. Konečně. Jde sem. Už jdeme to
se spavilo. Ty vole. Se jenom zdá tohle. Omlouvám se za tyhle bugy, ale vůbec nechápu. Nebuguj se. Radši kácej. Šinmáchy. Tak my si uděláme crafting table. Tak. No, jsem. Na něm si vyrobíme první nástroje, samozřejmě. Lopatu, motiku, sekeru, krompáč. Vážně. Jediný bláznivý dřevo. To si neviděl. Jedno dřevo. Tady budeme bez dřeva. Zrovna v té akáci. Co se spavili. Hrozně jsem rád. Ty vole. Střej, já to nějak vyřeším, ty bugy. Jinak narozeně, tak to si jiný let's play. Jinak. Ne, prostě se to bude bugovat. Prostě se to bude bugovat. O, zemi. Jo. Jsem to vyřešil, že se to občas bugne. A hlavně, aby to bylo tak dlouho jako předtím. Fakt jako. Je to jak crafting table. OK. Krabičky. To se to asi grote, já to zesílám. Spálně. To urovnáme do inventáře. Tak. Tak je jídlo. Pojď. Hodná. Ovečky. Beru. A mě ne všechny zabít. To ne. Táta luxuje, jo. Lidi. Pro oveček mám 4 ovečky. Ty kráso. Ty se trefíš. Dobrý. Pojď. Pojďte ke mně. Hezky pojďte, sáď všechny tady černou. OK, tady ovečka. Ahoj. Ještě jedna ovečka. Jedna obrázek doma. Wow. Se tady zabiju. To už stačilo. To už stačí hodně, ty ovečky, to už hodně stačí tohle. Tak, počkejte. Jsem rovnou na chvíli. Je to možná kupovaný. Což je pravda. Velká pravda. V nějakém dobrém místu se umíme. Bude v dobrým. Tady v naše království.
Je to extra dobré místo. A teď si uděláme z něho základy baráku. Ještě dílem. Minecraftu myslím, že ani moc stříhat nebudu. Zatím uděláme oplepení jeskyníku. Si děláme to bude stačeno. Dneska základy jeskyníky. Tady je strom. Naše záchrana. On sám vyplatil. Vše je rychlá, už jenom 3 minuty. Máme. Tak. Dáme v rychlosti. Tady. Zde. Tři dlouhý. Krásně máme 3 minuty. Dlouhý. OK. Znovu krafťák a uděláme si jako kamenný krumpáč. Tak. To máme na vás. Tohle je pro dnešek možná. Ještě ne. Vyšíme si strop. Tady to ještě zazdíme, tak. To je zatím ten začátek. V příštím díle to doděláme. Ještě tohle mě bude štvat. Postel. Se sám rozloučím. Konec prvního dílu, budete se těšit na další typy z Minecraftu, triky. Ale rozloučí se s vámi. Nebo po minutku. Ještě. 3. Za minutu. Ty dveře bohužel nebudou, asi se rozloučím a uvidíme se u dalších videí. Čau, čau, čau.